Výukové video na téma, jak otevřít PET lahev s novým uzávěrem. Tak to vypadá uzavřený. Jak povolujeme, je vidět, jak se tady pohybují zádržné plasty. Otevřeme zcela. Tato poloha je nevyhovující, proto to uděláme takto. Takhle prosím vás ne. To si evidentně odřete nos. Stačí ale lahev pootočit o 90 stupňů. Nebo na druhou stranu o 90 stupňů. A nic se vám nestane. A stejné je to z lahví mléka. Závěr. Otevřeme opět zádržné plasty. Otevřeme víčko. Takhle ho ohneme. Tak to ne. Pootočíme lahev. Nebo jenom víčko.